Tak, odvrtuli jsme. Thank you.
tady nebylo, nebo že? Ups. Spěrem. Dojedeme. Tak dobré. Kurva, už nikdo není z kopce, ale... si teda pomohl.
Tá za to teda. Vypadá, že jdeme na lovku. Cesta je začíná být lepšíš. Tam je už vidím, kapli vidím. Zaplutkovaný. Doma, když můžeme do luftu. Nazdar!